tak je duben a zase nám napadlo aero z Navy 11 metrů. Dneska to trochu riskneme, ale myslím, že by to mohlo být v pohodě. Tak jsme tady, rozjezd přímo od auta, to je nejlepší. Yes, tak pojď. A zkusme to už rozjet pomalu tady. První větrná díra, do které jsem hned okamžitě po hlavě rovnou zapadl. Jakože poprvé jedem teďka dneska, super. Zanořil trošku hodně. Ono to správné grády, je to. Se to nahoru ani nechce, mi se tady dole líbí. Živá hezká. Pěkný pohled. Jo, malý skuček, ty boží, haha. Malinký skuček, yes.